Dobrý den. Dobrý den, Mikuláši. A chce si tak, dobrý den, děti. Dobrý den. Já jsem Mikuláš, to je čert a anděl. A zase po roce jsme se na vás přišli podívat. To my jsme rádi, však jsme vás netrpělivě už očekávali, že děti? Jo. Jsme se těšili. To ale my obcházíme všechny děti a ty zlobivé si odnášíme. Tady žádný nejste. A ty hodný? Ne. Občas to bylo, nejste. Já mám s sebou takovou knihu a tam je u každičky napsaný, jestli zlobí, jestli si hračky po sobě uklízí, po chodbě si neběhá. Já se uklízím. Já se podívám, co tady mám o vás napsané. Jsme tady správně? No ale tady se píše, že běháte po třídě. Vy křikujete, občas zapomenete uklidit po sobě hračky. To tady je napsané. Tak jak je to? Že máme uklízet hračky. No to máte uklízet, ale... A nemáme běhat. No, ale tady se píše, že neuklízíte a běháte. Někdy to tak je, že někdy zapomenete si po sobě ty hračky uklidit. No. Ale já myslím, že se budete snažit a budete si na to dávat dobrý pozor. Jo. Aby byl Mikuláš příště spokojený. Jo. A takový děti, kteří si po sobě neumějí uklízet, tak takový si odnáší čet? My žádný nedáme. Ne, nedáte? Nedáme. No, tady se píše, že hezky zpíváte. Tak tohle byste mě něco hezkýho zaspívali. Co vy na to? Já. A to můžete všichni. A ještě nějakou umíte? Jo. A nebo třeba básničku o té kočičce, jak jsme trénovali na vystoupení. Jo. Tak a můžete ukazovat tu lehonce smím zemi padá, kočičku zastudí, nemá to ráda. Prohlíží na to, jak to tak já si myslím, anděli, že si zaslouží. Děkuji.